Děkuji, pane předsedo Evropského parlamentu, pane předsedo Evropské rady, pane místopředsedo Evropské komise. Minulý týden přijal Evropský parlament rozhodnutí, které za celou dobu, co tady sedím, a to je od roku 2004, já považuji za nejméně zodpovědné, jehož jsem tady byl vůbec svědkem, když shodil ze stolu dohodu vlád evropských zemí, členských zemí, na víceletém finančním rámci. A já se chci zeptat, jestli se tím vlády členských zemí, jestli se tím Evropská rada zabývala, jestli na to nějak reagovala a jestli na to hodlá nějak reagovat. Protože toto rozhodnutí většiny Evropského parlamentu, ke kterému se moje skupina nepřipojila, já skutečně považuji za mimořádně nezodpovědné a nerozumné. Pokud jde o Kypr, nestává se mi příliš často, abych souhlasil s panem Verhofstadtem, ale tady v tom případě s ním souhlasit musím. To řešení, které posvětily evropské orgány, tedy že se tady bude de facto konfiskovat část vkladů soukromých střadatelů, ať už to jsou fyzické osoby nebo právnické osoby, je prostě nepřijatelné. To podlamuje důvěru v bankovní sektor ve všech evropských zemích, pokud na toto opatření evropské orgány kývnou. Já jsem schopen akceptovat skutečnost, že některé vlády, pokud se chovaly nezodpovědně, pokud nadělali dluhy, pokud žili nad své poměry, tak musí být nějakým způsobem dovedeny k disciplíně a musí být dovedeny k fiskální konsolidaci. Ale není to možné dělat tímto způsobem. Mimochodem, když tady padlo něco o bilaterálních vztazích Evropské unie a Ruska, tak to je přesně věc, která vztahy Evropské unie a Ruska ovlivní poměrně hodně. Vidíme to už teď, že se to děje, protože občané Ruské federace a firmy z Ruska mají na Kypru poměrně velké vklady, to jsou desítky miliard, a samozřejmě už na to adekvátně reagují. To je věc, kterou jsme asi mohli očekávat, že tady prostě dojde k té intervenci. Jestli si Evropská unie přeje, aby Rusko prostě Kypr zabalený do balíčku si koupilo, tak já myslím, že to není přesně ten přístup, ke kterému bychom měli směřovat. Poslední věc, která mě trochu děsí, je ta, co tady zazněla o těch daňových rájích a podobně. Vy jste, pane předsedo Evropské rady, tady mluvil na začátku o konkurenceschopnosti a my víme, že jednou z podmínek konkurenceschopnosti je přece zachování daňové konkurence. Já bych byl velmi nerad, kdyby se případ Kypru stal jakýmsi modelovým příkladem, modelovou záminkou pro další útok na daňovou konkurenci, na zdravou daňovou konkurenci uvnitř Evropské unie. A doufám, že se to také nestane, že daňová autonomie členských států zůstane zachována a že Evropská komise ani Evropský parlament na ní nebude útočit. Děkuji. Pane předsedo Evropské rady, vy jste správně řekl, že řešení nezaměstnanosti leží zejména v rukou národních vlád. Já s tím souhlasím. Tamhle někdo křičel, že s tím nesouhlasí. Já s tím souhlasím, ale totéž platí i pro konkurenceschopnost, totéž platí i pro růst. Nezajistíte vyšší zaměstnanost, vyšší růst ani vyšší konkurenceschopnost tím, že budete strkat stále více peněz do stále více evropských programů, nebo že budete chtít přerozdělovat stále více peněz přes evropský rozpočet, nebo že zavedete nějaké nové daně a vlastní zdroje evropského rozpočtu. Já se tím vracím k tomu nerozumnému rozhodnutí Evropského parlamentu z minulého týdne, kdy odmítl dohodu vlád členských zemí Evropské unie na víceletém finančním rámci. Chtěl bych vás vyzvat jako předsedu Evropské rady, abyste v tomto případě kopal s vládami členských států Evropské unie za úsporný rozpočet, za menší rozpočet a ne za nafouknutý inflační rozpočet, tak jak to bohužel chce Evropský parlament.